základě. To, že provoz na vedlejší horské trati je situován do roku 1968, a právě pro tento účel mistr našeho klubu pan František Vrátil vyrobil původní zastávku Jibová, kterou právě můžete vidět, osobnoval o nich rád. Tato původní budova sloužila na skutečné zastávce, kterou najdete na trati mezi Olomoucí a Krnovem. Vláček pokračuje z Jibové, projede okolo přehrady svatého Štěpka a přesune se za střední část kolejiště do stanice s názvem Potok. Do stanice je zvláštní, že není názvy, to z toho důvodu stanice se jmenuje pouze Potok a zároveň zde odpočuje kolejiště trať do Spolkové republiky Polsko, která tedy za železnou oponu. Proto si budete všimnout, že v této stanici jsou připraveni příslušníci pohraniční stráže, celní a masové kontroly a právě v Jihomoravské Šachově. To je tedy jeden z dalších artefaktů, který máme v skutečnosti. Takže opouští stanici Potok, jede právě kolem zmíněné strážní lávky s pohraničníky, objede vlečku do areálu Sila, skočí se nám dvou pohraničníků a zkuská věž, která se vlastně zažívá do hulky. Zároveň z hulky pomočuje vlečka do lovu, které právě se plní. Je zde i nějaký slabší automobilový provoz, tenkrát v roce 1968 toho jezdilo, ale přece jenom občas tady auto zlomu. Tak jako skutečnost, to znamená, záleží na délce vlaku, ale je důležité, aby ty vozy takzvaně šuntovaly, aby se nám nestalo, že by nám pak autička na některých vlaku. Takže náš rozpřesledovaný protokolární vlak s Bertou zastavuje v Kamenickém nádraží. Krač se dělá dobře, posunuje tím druhým zhavím do depo. To, že jsme vlastně v těch 60. letech, tak samozřejmě můžete vidět na kolejišti kromě tehdy moderní motorové trakce i naše krasavice se nám schovává do remízy depa. To přesně ono. S tím vyběhaným dýzlem. Vidím se tam úplně v jasných barvách. Já ty tam to úplně nevidím. No, tam to nějak rovně. Zde se desítkou jsem jezdil v roce 93 a 94. Čerčanek. Ono to je skoro výtopná až Čerčanek. No, je to taky něco přítomný. Pacifik, to je parádní. Ne, to je originál 10, to se natáčelo na okruhu, takže to je originál 10. Z desítky, ano. Můžem si to přitáhnout do mobilních telefonů. Thank you.
Pak na ten,
Tam je zadná.